Ulož si do kalendáře sobotu 16. srpna, protože do Boxna je zpět. Jeden z největších amatérských opener turnajů v České republice zakončený gala večerem. 4. ročník v areálu pod Sjezdovkou Nýrsko začíná již ve 12 hodin. 40 zápasů pod čirým nebem. Odpoledne plné emocí, potu a odhodlání a od 6 večer gala večer, který tě pohltí. Kurka, Krajner, Křepel, Katyová a další vycházející hvězdy. Kickbox, box, thai box a afterparty, na kterou nezapomeneš. Do Boxna Vol 4. Buď u toho, když se píše historie.